vítám vás u druhého dílu talk show s nadhledem. V gastronomii nejsou lidi. Nejenom o tom si dnes budu povídat s jedním z největších odborníků na tuhle oblast národního hospodářství, které v České republice máte. Dámy a pánové, naším prvním hostem je majitelka nejznámějšího penzionu v České republice, paní Květa Vavrušková, alias Naďa Chroboková-Tomicová. Tak děkuji, že jste přijala naše pozvání. Taky děkuji. Paní Chroboková, co říkáte na stav gastronomie v České republice? Jak se to projevilo u vás v penzionu? No tak především musím říct, že to není můj penzion, jako mě, Nadě Chrobokové-Tomicové, ale Květy Vavruškové z ulice. A bohužel už Květa ho prodala, patrně kvůli covidu, nevím. A teď ten už tedy od minulého roku, naposled se myslím v srpnu točila, tak už tam rok nejsem. Takže nemám momentálně aktuální informace. Ulice je vlastně nekonečný seriál, natáčení v Praze, velcí herci z velkých pražských divadel. Ale i mimo pražských. Jaké to bylo? Jaké to je natáčet takhle dlouhý seriál? Je to neuvěřitelná zkušenost. Já jsem poprvé byla oslovena před 7 lety a vypadalo to, že to bude jenom na rok a půl, kdy tam byl ještě Stanislav Zindulka a kdy jsem měla dělat jeho milenku, abych rozvířila poklidné vody ulice a hlavně Niklových. Takže jsem s paní Niklovou měla veliké hádky a načež chudák role pana Zindulky skončila tím, že dostal infarkt a umřel. A já jsem myslela, že tím končím. No, ale asi za rok a půl mě oslovili znova, že by potřebovali opět rozvířit ty poklidné vody Niklových. No a jelikož vlastně smlouva s Niklovýma byla, že jsem měla majoritní podíl jejich pekárny, tak mě Niklová pozvala, jestli bych mohla přijet a prodat jí tu pekárnu. No, jenomže Květa Vavrušková byla velmi podnikavá, nejprve jí to přislíbila, ale potom zjistila, že vedle je právě penzion a restaurace u Jindřicha, která by se jí velmi líbila, a tak jí prvně nabídla spolupráci, to Niklová nechtěla, protože to chtěla jako dárek pro svého syna, který měl se ženit. No a nasely neuvěřitelné hádky, boje, kdy opravdu Niklová teda dělala Květě neustále obrazy. Já vám do toho skočím, to je zrovna ta doba, kdy já jsem tu ulici, po tom, co jsem si říkal, že to je prostarý, takže se na to dívat nebudu, tak už jsem asi zestárl do toho věku, kdy jsem ulici začal sledovat a nenechal jsem si ujít jediný díl. Teď už mě to zase opustilo. Aha. Možná tak Květa opustila ulici, tak jsem i já přestal sledovat. Nicméně to téma té gastronomie, který jsem zmiňoval na začátku, je mi velice blízký, protože jsem z hospodské rodiny a musím říct, možná vás to potěší, že u nás doma, u mých rodičů, vždycky říkal, kdybych já byl v tom svém hotelu tak jako Květa na ty lidi, kdybych byl takhle drsnej, kdybych měl takový obchodní čuch, takže musím říct, že v té gastroscéně, tam, kam já jsem dohlídnul, ta Květa Vavrušková byla bezesporu pojem. No, to je paradox, protože já si myslím, že já v civilu bych teda nemohla dělat vůbec žádnou, ani gastronomii, ani vůbec žádný biznis, protože to vůbec neumím. A já bych prodělala, myslím, poslední pětník. Ale teda Květu psali opravdu strašně drsně. Ta byla přísná na všechny, byla tvrdá, ale taky se jí potom dařilo, že jo? A já si myslím, ale že nebyla záludná, ona prostě chtěla, aby ten biznis prostě opravdu jel, takže to vedla skvěle naprosto, podle mě teda. Já si teda myslím, že záludná byla až moc. Stalo se vám někdy, že vám třeba přišel e-mail nebo někdo vám volal, že chtěl poradit s tím svým gastrobiznisem? Ne, tak to ne. Ale jednou se mi stalo, že jedna paní se domnívala, teda, že jsem já tak bohatá i v civilu, že když vlastním teda ten penzion a tu restauraci, tak jsem něco kupovala v sekáči. Já hrozně ráda mám sekáče a nakupuju tam. A řekla mi naprosto vážně, a máte vy to, paní Květo, zapotřebí?
tak jsem si říkala, oh bože, jí jsem řekla, ale já to nevlastním civilu, že? Takže častokrát mě lidi zastavovali, ale spíš teda jako, že jsem zlá, to mě taky jedna paní naškla, že teda já jsem tak zlá, že když mě vidí v té televizi, že to vypíná, jo? Nebo jednou pán mě taky jeden řekl, to jste zlá i v civilu takhle na chlapy? A jsem říkala, jsem horší. Učinkování v nekonečném seriálu se určitě pojí nějaká míra popularity nebo zvýšeného zájmu o vás jako o osobu. Když byste měla porovnat, a my jsme se o tom trošku bavili v duchu přísloví doma není nikdo prorokem, kde vás víc lidi poznávají? Je to v Olomouci anebo za hranicemi Olomouce? Ano, to je velký paradox. A já nevím, jestli si myslí lidé v povědomí, že když herec hraje v seriálech nebo ve filmu, takže nutně musí být z Prahy. Protože tady mě opravdu lidi nepoznávali a nebo se ptali, je, vy jste přijela do Olomouce na návštěvu. A já jsem říkala, ne, já tady hraji v divadle. Vážně. Tak byli nesmírně překvapeni. A musím vám říct, že třeba v létě jsem byla v Mariánských Lázních na léčení. A tam mě to až zahřálo u sluníčka, byť už, teda u srdíčka, byť už v ulici nejsem, tak mě zastavilo tolik lidí, kteří chtěli podpisy a byli strašně milí. A vlastně, i když jsem ztrácela vlastně svoje soukromí, zvlášť na takovém malom městě, tak mi to bylo hrozně příjemné, protože většinou byli teda opravdu, nebo vlastně tam byli všichni milí, všichni mi říkali, jak jsem to krásně hrála a že jim je líto, že už tam nebudu. Takže jako je to paradox. Doma nejsem tak známá, jak venku nebo v Praze. Jak dlouho vůbec jste v Olomouci? Protože vy nepocházíte z Olomouce. Ne. Já jsem se narodila v Havířově, tam jsem byla do svých 19 let a přišla jsem do Olomouce a jsem tady 40 letos let, mám tady prostě teď jubileum, ale předtím jsem teda byla ještě v divadle v Ostravě, v Opavě a v Těšině. Mm-hmm. Natáčíme tenhle ten díl vlastně den po derniéře jedné hry, tak povídejte. Mě potkala úžasná věc, byla jsem obsazena do hry Kočičí hra, která bohužel včera měla derniéru. Ale je to neuvěřitelně krásná hra a veliká příležitost pro herečku, protože opravdu nesleze, jak se říká, z prken. Jenom vlastně k ní přicházejí jiní partneři, takže učit se tolik textu a hlavně nemít nervy, protože jsme nehráli rok a půl. A najednou prostě takhle tlustá bychle, kdy jsou samé monology a strašně spousta textu. Já prostě se musím před tou hrou vždycky týden opravdu učit jak před maturitou a opakovat si každou tu větu. Ale včera jsem dostala obrovskou odměnu, nejen se spoustou kytek, úplně od cizích lidí i. Ale potlesk ve stoje a bylo to strašně krásné, takže to je pro herce ta největší odměna. Mě moc mrzí, že jsem tu hru nestihla, ale třeba ještě nás tady čeká nějaká obnovená premiéra nebo nové nastudování. Já jsem vlastně někde postřehl, že Dana Medřická hrála tu roli. Jaké to je vlastně jít ve šlépích takové herečky? A teď se omlouvám. Ne, máte naprosto pravdu. Právě, že to je strašně svazující, protože to byla paní herečka opravdu a hrála to 10 let tuhle hru. Snad prý dokonce jako nikdo nepočítal, že to bude mít takový úspěch a že se to tak dlouho bude hrát. My jsme to původně hráli v divadle hudby, ale to se opravuje, tak jsme potom přišli do Šantovky, kde ten prostor zase není moc ideální. Ale přesto jako jsem z každého představení měla velikou radost, byť samozřejmě jsem se neubránila tomu, že lidé srovnávali, ještě to někdo třeba viděl, ale máme přece jenom trošičku zkrácenější a jiné pojetí a snažila jsem se, abych se aspoň přiblížila paní Daně Medřické. A zeptám se, když teda jste dostala tu možnost nastudovat tuhle tu hru a věděla jste, že Dana Medřická tu roli hrála, podívala jste se na záznam toho představení, kdy ona tam hrála? Ano, podívala jsem se, ale hraju to teda úplně jinak. Vlastně už jakoby s tím posunem, že je to, ne, že by se to odehrávalo úplně aktuálně dnes, ale zaprvé, že jsem taky to já, že jo, a že dnes je přece jenom trochu jiná doba. Takže jako dívala jsem se samozřejmě na to, ale nekopírovala jsem.
No a tak kočičí hra končí, nebo skončila. Co vás teďka čeká v profesní dráze, jestli můžete něco prozradit, pokud to není tajné? Ne, není. Teď u nás režíruje pan režisér Korobot nádhernou hru Zánik Samuty Berhov, ale bohužel v tom nehraj. To závidím teda opravdu svým kolegům, protože všichni říkají, že je neskutečné s ním pracovat. Potom budeme dělat Rok na vsi, což bude určitě taky krásná záležitost. Tam hrajeme úplně celý soubor. No a pak mě čeká věc, na kterou se obrovsky těším. Je to komedie jenom pro 4 lidi. A bude to světová premiéra, protože to přeložili přímo pro nás. No a já tam budu hrát roli, které se už teď trošičku bojím. Je to manželé jsou a manžel podezřívá svou ženu, že je mu nevěrná a ona zatím si večer přivydělává u tyče v podniku večerním. Takže já ve svém věku se obávám, abych někde nemusela ve spodním prádle, ale prý je to ohromná komedie, která měla ve Francii úspěch, tak se na to velmi těším. To my se budeme těšit taky. Takže vlastně probrali jsme to, co, v čem působíte tady v Olomouci. Jestli ještě můžu. Určitě. Teď máme po premiéře úžasné hry. Původně název je Vánoční příběh od Dickense, ale my ho máme pod názvem Pan Scrooge a na to bych strašně zvala diváky, protože je to přenádherně uděláno panem režisérem Marianem Peckem ze Slovenska, plných nápadů. Mimochodem, my tam hrajeme dvoumetrové anděly a přicházíme na jeviště na takových chůdech, na takových stoličkách a v květnu, když jsme to zkoušeli, tak já jsem bohužel z té stoličky spadla a zlomila jsem si obratel. Proto jsem byla taky v těch lázních, že jsem měla v páteři zlomený obratel a doteď mě to bolí a chodím na rehabilitace. Pan režisér se pořád bál jenom, jestli teda, když jako jsem spadla, jestli se do toho vrátím, jestli se nebudu bát. A já jsem říkala, že se vrátím, že mě to hrozně baví, protože tam spoustu písníček a tanců a je to fakt krásné představení, nejen pro dospělé, i pro děti. Takže na to bych určitě strašně pozvala diváky, protože si myslím, že je to jedno z nejkrásnějších představení v současné době. A ještě máme premiéru Dokonalé svatby, kde hrají matku nevěsty. Takže teď mám hezký repertoár. Říkala jste, že jste původem z Havířova, to je rázovitý region, jak se ano. Říká. Teď jste v Olomouci, to je z mého pohledu také velice rázovitý. Rázovitý region, působila jste nebo působíte profesně v Praze. Kdybyste mohla nějakým způsobem vypíchnout, nebo jaký je váš názor na to, jací jsou lidé? Protože já vím, že to je asi hrozně těžká otázka, ale já si s tím setkám. Chcete, abych si někoho proti sobě teď z různých regionů poštvala? To bych si rozhodně netroufnul tvrdit, že lidé jsou někde jenom špatní nebo jenom negativní. To určitě ne. Ale já prostě čím dál častěji vnímám ty rozdíly a ať je to obchodní jednání v mé profesi, já si troufnu tvrdit, že možná i v tom herectví je trošku jiný přístup k tomu, jak se dělá divadlo. A je to tak? Nevím. Víte, je to samozřejmě o lidech, strašně o lidech, protože, jak říkáte, nikdo není černý nebo bílý. Na Ostravsku tam to je všecko hrozně napřímo. Lidi si řeknou, bohužel na to jsem vždycky narážela, protože jsem tak byla zvyklá říct to, co si myslím. A ani nevíte, jak vám rozumím. No a takže samozřejmě jsem velmi narážela a určitě jsem i kvůli tomu měla spoustu nepřátel, nebo se to lidem nelíbí, že když jim říkáte, co si myslíte. Nahané jsou lidé jiní, jsou pomalejší o hodně, což je další věc. Na Ostravsku se právě mluví strašně rychle, protože aby se všecko stihlo. Bo nemáme čas a tak se zkracuje, že? A to byla i, že jsem se musela hodně naučit, abych neskracovala. Zvlášť v Praze, když jsem přišla do ulice, tak tam ta moravština, oni jsou na to tak strašně jako citliví, že my i paní Obermajerová, s kterou jsem hodně partneřila, říkala, Ježiš, už nic nehraju, stačí ten tvůj dialekt.
Takže já jsem si řekla, jak to udělám, tak jsem natahovala, naštěstí mám dobrý ucho, takže jsem se přizpůsobovala, když jsem v Praze a slyším tu jejich češtinu, ale teda nenatahuju, nebo ani to neumím. Když to tady v Nahané jsou pomalí lidé, což mě dost častokrát i znervozňovalo, že než vždycky se teda něco udělalo, tak já už by to stokrát udělala. Ale mám tady spoustu dobrých přátel, takže tak, jak v Havířově mám dobré přátele, tak i tady. No a v Praze mám taky přátele a už tam mám svůj okruh lidí. Ale je pravda, že tam jsou velké nároky. Velké, jo, ten profesionalismus zvlášť v té práci, v té ulici. Tam prostě naskočíte do rozjetého vlaku, neumíš, nazdar. Jo, prostě musíte být perfektně připravený. Text nikdo na vás nečeká, jo, to jako prostě se nemůže vracet. Musí to být na první klapku všecko. A i mezi lidma mám pocit, že každý má svůj okruh lidí, ale že by se třeba potom víc týkali jako i po profesi. To mi i dost kamarádů říkalo i tam v ulici, že prostě každý se potom rozejde, jde domů. Takže tam je ten život trošičku jak kdyby okleštěný, myslím, soukromí i po práci, jo. Nevím, no, ale mám tam taky své přátelé. No, tak asi se shodneme na tom, že ať je to kdekoliv, tak je to o lidech, ano, zejména ano. A pořád, jenom o lidech. A mimochodem v ulici se ke mně chovali opravdu nádherně, jako měla jsem tam skvělé přátelé. Všichni byli velmi, velmi přátelští. Jíte ráda? Já jídlo zbožňuju. Co jíte nejradši? Všechno, ale nejradši mám sladké. Tak jinak, co nenávidíte, co nejíte? No já jím všechno. Opravdu. No možná... Fazole? Ano, miluju. Úplně všechno. Já nejím fazole. No vidíte, já jím úplně všechno, možná tak rajskou, jako ne že bych ji zbožňovala, ale prostě rád. Všechno s ním. Ale nejradši mám sladky, což je moje teda úplně droga. A vaříte, pečete? Jo, hrozně ráda vařím a peču. A teď ale bohužel, když byly děti malí, tak jsem pekla pořád, každý víkend. No, ale teď, když už jako děti jsou pryč, tak je mi trapný si pro sebe píct. Já mám na pečení manželku a vařím já sám. Vaříte, jo? No jasně. A dobře? Skvěle. A co nejradši vaříte? Masa. Různá masa. Ale někde jsem teďka četl, zajímavé pojednání, kterým teda jako u mě nefunguje, že když si člověk sám vaří, tak mu to nechutná tolik jako od někoho jiného. To je pravda. A přišli na to proč. Možná to bylo jako zjevné, ale konečně jsem to četl dohromady. A je to prý kvůli tomu, že už jak to připravujete, tak se mozek připravuje váš na tu chuť toho, co tam dáváte. A vlastně si to skládá. Ano. A vy pak už jako chutnáte něco, co znáte. Když to skutečně... Já vždycky říkám, že se najím těch par už. Tak. A tak jako zjistili chytří věci, že to takhle nějak je. Ale já to teda u sebe tak nemám a nejvíc mě chutná to, co si uvařím sám. Vážně, jo? Jak jsem z toho hospodského prostředí a v kuchyni jsem strávil nějaký roky, tak mě baví ten proces, že jak z těch neopracovaných od hlíny špinavých brambor a nevím z čeho všeho. A nelákalo vás se tím živit v gastronomii? Lákalo, ale není to jednoduchá práce. V tom ohledu, a to je potom téma s druhým hostem, a určitě se k tomu dostaneme, ale v tom ohledu jako svým způsobem chápu tu současnou situaci, že je-li nedostatek lidí na trhu práce, tak ta práce v té gastroscéně je krásná. Je to práce s lidma. Je to do jisté míry herectví. Nebo do velké míry. Ale není to práce jednoduchá. V Olomouci kam chodíte nejradši? Na papání. Mm-hmm. Ježíš, teď jste mě zaskočil, protože někoho urazím, když ho neřeknu, ale... Tak chodíme tam, kde dobře vaří. Ano. Tak. A můžu vypíchnout hlavně, protože je to blízko mého bydliště, tak kavárnu New One, tam dobře vaří, ale na mnoha místech dobře vaří, ale tu mám nejblíž, tak tam vždycky nejdřív zaskočím. Dámy a pánové, téma gastra si zaslouží odborníka na disky, olomouckého patriota Zdenka Kortyše. Máš dost lidí u sebe v podniku? Teď myslím toho personálu. Troufám si říct, že ano. My jsme se snažili ten personál udržet, ten hlavní tým, který tvoří vlastně tu kostru Blackstaffu, tak se nám
naštěstí podařilo udržet a teď spíše zháníme lidi na ten servis, na ten plac, jak se říká. A kde ty vidíš ty příčiny toho, že asi se shodneme, že prostě těch lidí v tom gastru díky covidu a možná nejenom díky tomu jako ubylo a není už takový zájem, pociťuješ to taky při tom zhánění a čím myslíš, že to je? Tak ono samozřejmě ten poslední rok, který byl, tak úplně nebyl ideální pro gastronomii, takže spousta lidí z gastronomie odešla, změnila úplně obor. Ono je to taková práce, kterou člověk asi musí mít rád a trošku to dělat, no to z někoho klišé, ale srdcem. A někteří ty lidi si po té nejistotě asi zhodnotili situaci, že jim asi za to nestojí, já nevím, pracovat dlouho do noci. A spousta lidí prostě změnilo úplně obor a šli dělat někam do skladů, kde člověk pracuje určitou fixní pracovní dobu. A otázkou je, jestli ty lidi se vrátí. No, já si myslím, že ty lidi se vrátí časem, nicméně to bude spojeno s takovými, nechci říct, že negativními věci, ale určitě bude následovat nějaké zdražení, protože aby jsme ty lidi mohli zaplatit, tak samozřejmě se na to někde musí generovat nějaký zisk. Takže já si myslím, že co bude následovat, a už to vlastně teďka vidíme všude okolo nás, takže ceny jdou docela hodně, hodně nahoru. Když vlastně porovnáš třeba meníčko v Olomouci, konkrétně u nás, tak dříve stávalo, já nevím, 90 korun, dneska to meníčko stojí 145, takže docela to zdražení je už skutečně hodně pozor. Já souhlasím, to je ten známý McDonald's Big Mac Index, že jak se porovnává cena toho. Já jsem zaznamenal zprávu, shodou okolností tam dělá provozního můj dobrý známý. Na Šumavě v jednom hotelu vlastně roznáší snídaně nebo rozváží robot. A takže i robotizace dorazila do gastronomie. Já s tebou musím souhlasit, protože tady přidám i svůj názor, nejenom, že mě zajímá ten tvůj, že lidé se do té gastronomie vrátí, ale bude to za cenu vyšších platů. Že hodně se mluvilo o tom, že oni šli do té logistiky, takový ty delivery bojové a messengeri a něco všechno. A tam zase zpráva, že v Izraeli už jsou x let před náma a tam už delivery bojové nejsou, protože pizzu rozváží dronem, rozlétávají dronem. A nicméně ta doba bude turbulentní. Tvůj bar je olomouckou ikonou. To si myslím já, ty samozřejmě se nemůžeš takhle chválit. Čím to je? Co děláte jinak? Já si myslím, že jako v kterýmkoliv podnikání člověk musí mít zaprvé tu myšlenku a potom tu realizaci. Takže je to takový nekonečný koloběh různých činností. Člověk vlastně má nějakou ideu, když začíná podnikat a potom zjistí, co mu ten trh dovolí nebo co mu jeho kapacita dovolí. A ten produkt trošku jako se vyvíjí. My jsme původně začali jako jirský bar v roce 2003. A když se vrátíme zpět do roku 2003, tak tady nebyla taková, dejme tomu třeba pivní kultura. Přesně podle vývěsního štítu si poznal, co v tom baru bude na čepu. Jedna značka, a buď desítka nebo dvanáctka. Dneska ten boom pivní kultury a těch mini pivovarů tady přináší věci jako ale, stouty, kvašené jablka, cider. Takže nám už dneska to připadne jako normální věc. Takže my jsme prvně naučili tady v regionu Olomoučany pít jiné typy nápojů, piva. Takže to byl náš takový první cíl. A potom také mě se hrozně v Irsku líbí to, že tam si člověk chodí do baru odpočinout, chodí tam si užít tu atmosféru. V neděli tam vidíte babičky, které tam jdou z kostela dát si tu pintu toho Guinnesse. A líbí se mi, že jak oni Irové říkají, že v kostele a v pubu jsme si všichni rovni. A takže tam se nikdo nechodí ukazovat a skutečně je tam velice příjemná atmosféra. Jak k tomu, promiň, nezapomeň, nepřekousni si nit. Já kdykoliv dostanu otázku, jak ty vlastně relaxuješ, když si někdo myslí, že vůbec jako nerelaxuje, že pořád třeba pracuju. A nebo prostě kdokoliv říká, no jak ty relaxuješ, já třeba běhám, já třeba jezdím na lyžích, nevím, jezdím na kole. Já říkám, já nejlíp relaxuju tak, že jdu do hospody sám, tam si piju 3 piva, ne zároveň, ale postupně a pozoru lidi kolem sebe. Protože tam člověk zjistí, jaká je nálada. Jestli je to dobře, jak ty volby dopadly, nebo je to špatně. A
a chodí tam celý svět. Celý svět do té hospody přijde, přijde za tebou. Takže to jenom, jako, nejenom Irové, ale i já to tak mám, tak možná jsem tak trošku Ir. Já jsem jenom mířil k tomu, že mně se líbí právě ta myšlenka, že v tom pubu jsme si všichni rovni a potkáš tam spoustu zajímavých charakterů, potkáš tam spoustu zajímavých lidí. A není to vůbec o tom alkoholu. On vlastně i ten trend my taky následujeme, že pijeme méně, ale kvalitněji. Ono to není vůbec o tom dát si x panáků na čas. Je to spíš o tom zážitku, o tom nějakém ventilu, o tom příjemném prostředí. A já třeba osobně, když pracuji hodně s whisky, píšu hodně článků, tak nemám skoro žádnou doma lahev whisky. A doma si dáme občas víno, tak víno to už se bere jako omáčka, piču, že jo. Ale pro mě je to spojené, že si dám toho, ten drink whisky s tím barem, kde si povídám s kamarády, kde řešíme ty globální problémy a kde je ta atmosféra. Takže to je pro mě, proč já mám tady ten nápoj, mluvím konkrétně whisky, jako takové to společenské pojítko. Já samozřejmě tím, že do hospod, do barů chodím rád a taky tam moc nepiju, tak vím, že tam potkáš spoustu hokejových trenérů, spoustu lékařů, kteří rozumějí epidemii a takovýmhle věcem. Co tam ještě potkáme? Teďka politologové. Politologové. Spoustu herců a těch, kteří ví kritiku, kteří by to zahráli lépe. A zejména v divadelní kavárně, když bych po představení. Já se vrátím na začátek té mé otázky, co děláte jinak. Takže jestli to můžu nějak jako zkrátit do jedné věty, tak pořád něco děláte. A to je ten základ? Určitě, je to hlavní princip podnikání. Pořád se posunovat dál. Takže my jsme, jak jsem začal tady tu pivní moji otázku řešit, tak potom jsme přesunuli se samozřejmě na ten nápoj, což je anglický svět, anglosaský whisky. A i tu whisky jsme my tady se snažili nějak propagovat, takže měli jsme spoustu degustací, spoustu eventů, spolu pořádáme, nebo jsme součástí whisky festivalu, takže jsme se hodně snažili šířit tu osvětu. No a vlastně díky tomu jsme si vybudovali určité jméno, nejen v regionu, takže za náma hodně jezdí lidí z celé České republiky. A teď vlastně i během, když byla covid přestávka, tak jsme dělali online nové degustace. Takže takhle jsme oslovili lidi z celé České republiky, že jsme jim poslali balíček a potom přes online rozhraní jsme měli degustaci. Takže vlastně i my jsme se neustále nějak vzdělávali, nějak posunovali. A i vlastně díky tomu já jsem našel svoji další práci, což je whisky ambasador. Já jsem nikdy nikam žádný svoje CVčko neposílal. Vždy mě ty firmy oslovili sami, takže i vlastně díky tomu jsme se dostali tak na tu gastromapu v České republice. Dobře, takže ty jsi vybudoval místo, který přesahuje svoji známostí Olomouc. Jsi olomoucký patriot, je to tak? Tak určitě. Kývni. A tvoje jméno je spojené s Olomoucí. Já teď trošku, tak jak jsme se i tady dotkli možná neúplně příjemných témat nebo něčeho takového. Co si myslíš, že by Olomouc mohla obecně? A vem to, odkaď uznáš za vhodný zlepšit pro to, aby se stala ještě lepším místem pro turisty. Protože to si budeme povídat. Počet lidí v Olomouci je jenom jeden. Když jede vysoká škola, tak je to o něco větší. A pak ten rozdílový moment jsou, můžou být ty turisté, a ti zahraniční, ty, co platí v té tvrdé měně. Co si myslíš, kde má Olomouc rezervy? Já bych jenom ještě doplnil jednu věc. Já jsem tady pořád mluvil o sobě, ale tou součástí toho úspěchu je i celý ten tým. Takže je velice důležité mít dobrý personál, který bude edukovaný. A musím říct, že moji kolegové v baru jsou na stejné vlně, takže účastní se soutěží, vzdělávají se. A skutečně jsou to profíci na svém místě, takže to já bych jim samozřejmě za to chtěl velice poděkovat, tak jenom jsem takhle... Tak my jim taky děkujeme a zase je to o lidech. Všude a vždy. Máš štěstí, že máš tak dobré lidi, taky je trošku znám a potvrzuji, že jsou to hoši a děvčata na správném místě. Jsou skutečně špičky ve svém oboru a vyhrávají spoustu barmanských soutěží, ale hlavní mají ten zájem o to se posunovat dál. Takže já se mluvám za tady tuhletu vsuvku, ale potřeboval jsem to říci, aby to vlastně nebylo pouze o mě, ale ten produkt Blackstaff je vlastně taková kombinace různých faktorů.
A zpět k té otázce, co by Olomouc mohla, čím by ještě více mohla nalákat. Já myslím, že je to spousta věcí, když se vlastně podíváte na to centrum. A já jsem bohužel kritikem trošku toho dění v centra. Když se vlastně podíváte na to, jak Olomouc žije, tak ano, když tady jsou studenti, tak je tady krásně živo. Když se budete projít v sobotu v 1 hodinu odpoledne, tak co potkáte na náměstí? Nic, mrtvo. A mě to strašně vadí, že se dneska trošičku přesunuje ten život do nějakých nákupních center nebo do podobných záležitostí. Nejkrásnější kulisy máme my v centru Olomouce. To centrum Olomouce, Horní náměstí, je tak nádherný. Takže tam by měly být veškeré kulturní akce, ať už to je z gastronomického hlediska, nebo z dalších kulturních věcí. Takže to centrum má daleko větší potenciál, než si myslím, že je využíváno. A to samé olomoucké parky. Máme krásný nový vodopád, jsem slyšel. Ještě ano, jsem se tam ano. Můžel podívat. Já taky. Ne. Také. Ale já myslím, že ty parky mají daleko větší potenciál, než zatím jsou využívány v Olomouci. Souhlas, já můžu přidat takzvaně historku z natáčení. Jak jsem teďka se účastnil toho výcviku, tak tam se mnou byli i kolegové od Plzně, vlastně z úplně druhé strany republiky. A jeden z nich, bodrý borec vesnice, říkal, já jsem nikdy nebyl v Olomouci. Takže jsme si v rámci toho výcviku udělali jedno odpoledne, říkám, budeme se projít po náměstí, dáme si dobrou kávu, dáme si točené pivo. A tak jsme zaparkovali na té tržnici, procházíme se, říkám, je, tady je to pěkný, tenhle ten sloup morový, tady je to, co je v UNESCO. Tady je ten Orlo, jo, podívejte, tady jsou narozeniny V.I. Lenina, to je super, to nikde jinde nemají. No a kam se tady chodí? Tam je jedna nejmenovaná vinotéka, tak v horní části přechodu těch dvou náměstí a říkám, tady je to třeba super, chodí sem lidi pít a tohle, a máte tady na blito. Byl prosím všední den ve 3 hodiny odpoledne. To za mě. Můžeme dělat cokoliv, ale když prostě to, co prodáváme, není pěkné a není to pěkné ideálně ve 100% času, tak tam za sebe jenom musím dodat teďka takový smutný zážitek. Říká, jo, tak město pěkný, ale nemuseli byste tady mít nás vraceno. No hlavně je to, jak vlastně to město žije, podle mě, během toho dne. A když třeba porovnáme Olomouc, můžeme se porovnávat s Českým Krumlovem. A tam, když vlastně se podíváte, jak to tam žije v těch ulicích, jak ty provozy vytáhnou stolečky, vytáhnou židličky a tam lidi sedí na ulici, tak to má skutečně atmosféru. Mně se strašně líbila věc, kterou tady udělal Štěpán, když oslovil hudebníky a před každým barem restaurací hrála hudba toho daného stylu a ukázal vlastně, že to jde. A my jsme tady měli zrovna ten víkend jeden takový velký whisky event a přijeli k nám lidi z celé České republiky v sobotu a už někteří přijeli v pátek. A když vlastně v pátek viděli to, jak Olomouc žije, jak ty lidi jsou všude venku, a jakou to má atmosféru, tak mi říkali teda Olomouc je naprosto, já bych tady chtěl žít, to je úplně úžasný. A já říkám, jo, je určitě jako pěkná, ale není to tady tak úplně pokaždé. Ať nejsme úplně kritičtí, tak tohle jako super. Což já určitě vůbec nechci být kritický. Ne, já chci říct a teď to trošku jako posunu a tuším, že to je, že to byl zrovna Havířov na Twitteru tweet. Teď to budu parafrázovat, ale vždycky jsem si myslel, že nejmrtvějším městem v neděli odpoledne je Olomouc. A není, je to Havířov. Teď se omlouvám, ale tohle je skutečně autentický tweet, ten nejspíš by šel dohledat a pod tím se tam strhla nějaká diskuze, kde si lidi trumfovali, který město je mrtvější v neděli odpoledne. Takže to chci jenom říct na Margu Olomouce, že ne všechno jde vyřešit, ale otevřít ty ulice, otevřít ty provozy, nebránit zahrádkám a tak dále, to si myslím, že je možná pro budoucí politickou reprezentaci velký úkol. Za nás podnikatele určitě. Určitě, samozřejmě těch problémů je spousty, každý má nějaké svoje takové ty boje, ale za mě určitě by tam měla být větší komunikace s podnikateli, když už se staví nějaké nové projekty, tak určitě by ty lidi, kteří tam podnikají, měli mít aspoň nějaké slovo. A aby se potom nestávali to, že zásobovací zálivy jsou úzké, a takové jako banální věci, které vám třeba nepřipadnou úplně, jako že jsou důležité, ale jsou velice pro chod a fungování těch provozů v centru města.
jsou velice zásadní. Takže mě tam chybí trošku větší komunikace. Dobře, teď úplně záludná otázka. Když bychom zapomeneme na Olomouc, kde bys chtěl žít? Tak když bys nemohl žít v Olomouc? Mě se chce táhne na ty ostrovy, takže já asi Dublin. A kde to máte vy? Já jsem spokojená v Česku, ale vždycky mě lákala Praha. Takže asi stát se takovou tou náplavou, jako všichni tam. Ano, bohužel, nebo bohužel, teď bohužel tam žijí celá moje rodina. Aha, dcera, syn, takže mě je po nich smutno. Takže to je taky hlavní důvod. Co Zdenku chystáš? Kam chystáme, se chystáš? Chystáme spoustu věcí. Samozřejmě v rámci Blackstaffu tak chystáme další rozšíření provozu, kde bychom chtěli být nějakou degustační místnost a dneska hodně funguje, když lidi můžou být toho součástí. Takže my bychom chtěli mít nějakou místnost, kde si lidi uvaří a kde si něco povíme o pairingu, ať už to je víno, destiláty, ale ty lidi budou toho součástí, že si budou připravovat vlastní pokrmy. A tak to vlastně máme, i když školím pro značku Chivas, tak máme takový blendovací večer, který teďka opět se znovu rozjíždí a budeme po celé České republice, kdy ty lidé si namíchají vlastní whisky. Takže zejména tam, kde ty lidi můžou být toho součástí, tak je to pro ně zajímavější, než když poslouchají hodinu nějaké letopočty, takže samozřejmě tohle je takové záživnější. Souhlasím. Když seš ten odborník na whisky, whisky nebo whisky, jak se to správně čte, kde se co používá, dělej nám takové edukativní okénko. Ono je to asi jedno, hlavně to musí chutnat. Nicméně, když se budeme bavit o tom správném spelování, tak whisky s Y je to Skotsko a ostatní velké whiskové národy, jako Česká republika, Japonsko. A s E se to píše v Irsku a v Americe mimo pár výjimek. A jaký je rozdíl mezi whisky a bourbonem? No, je tam pár legislativních věcí. Vlastně whisky má jednu dobrou věc a to je ta velice, velice přísná legislativa, kde se přesně definuje, co se smí, co se nesmí. Na rozdíl třeba od rumu, kde se může ještě doslazovat, kde se můžou přidávat další aditiva. Takže já někdy trošku na těch mojich whisky degustacích hřípu do rumu, ale je to proto, že jsem whisky ambasador. Takže si trošičku vždycky nějak hřípnu, ale ne, whisky je krásný, čistý produkt. Dneska hodně se dbá na tu čistotu i v gastronomii, že jo, produktů. Já to vždycky porovnávám, že na steak si kečup taky nedáte. Vy radši si vychutnáte chuť toho produktu. Mm. Ajďák, zasypat, zapíct. A broskev, ještě to je ideál. Já si myslím, že my se všeobecně v té gastronomii k tomu projídáme a propijíme. K té broskvi? Všeobecně k té kvalitě. I k té whisky my to máme trošku těžší, že tam není žádný ten cukr, takže je to čistý produkt. To máte jak z víny. Většina každý pije sladká vína a pak se postupně propíjí do té suchosti. Takže víceméně, když někdo má rád destilát a dá si ten rum, tak si vždycky říkám to, že si dá ten sladký a potom ubírá toho cukru, ubírá, až si dá potom suchý rum a ten už je velice blízko whisky. Takže dneska je trend skutečně používat čisté přírodní věci a i ta whisky jde tomu hodně naproti, že se snaží popularizovat v rámci třeba koktejlů. Za mě je to velice dobrá věc, protože ne každý zvládne vypít whisky čistou, ale funguje to ve skvělých koktejlech, jako je Old Fashion, Manhattan. A tam platí jedno pravidlo, že čím lepší bázi použijete a bude tam samozřejmě kvalitní barman, tak ten výsledek bude skvělý. Jo. Takže vůbec to není žádná dehonestace whisky, pokud si dáte v drinku. Nemyslím úplně whisky s kolou, to úplně není jako koktejl, ale když si dáte právě tady tyhle ty klasické koktejly. Já když mě bylo 18 a chtěl jsem před děvčaty zamachrovat, jak se říká, tak jsem objednával 4 růže s kolou. Je to sice bourbon, že jo, ale tak, takže někdy je i kola dobrá. Doufám, že se s náma podělíš o nějaké recepty na míchané nápoje, které najdou naši diváci pod videem. A to je jedna věc. Druhá věc, na kterou se chci zeptat, je Česko a whisky. Ty jsi to zmínil, tak všichni znají irskou, skotskou, že jo, v těch filmech. A kdy bude ve filmu Dejte mi jednu českou?
Teďka zrovna my jsme měli whisky festival a je vidět velký boom českých producentů. I my tady vlastně v Olomouci máme velkou historii jedné značky, která se tady destilovala v Těšeticích a potom zrála v Dolanech. To je takový to 600 mě stála, to zacvakáš. To zacvakáš, přesně tak. Nevím, jestli můžu říct tu značku. Jasně. Takže Goldcock a King Barley. A tady ty značky mají teďka neuvěřitelný úspěch. Jsou už pod jinými majiteli, nicméně je vidět, že pokud se ten produkt dělá kvalitně, jste transparentní, tak i ti viskaři jsou patrioti a rádi si připlatí za ten lokální produkt. Protože pokud byste porovnali, bohužel u whisky, když budete investovat a koupíte si palírnu, tak budete hodně čekat. Čekáte podle zákona minimálně 3 roky, abyste měli z té pálenky whisky, ale whisky většinou zraje 10-12 let. Takže vy potřebujete cash flow, kdy ty palírny produkují gin, aby mohli financovat ten svůj provoz. A samozřejmě ty české palírny, které jsou nové, tak mají mladé produkty. Takže stáčí tu whisky, když má třeba 4 nebo 5 let, takže je poměrně mladší. A když to porovnáte vlastně cenově s těma skotskýma single maltama, tak je mnohdy i dražší ta naše česká whisky. Ale zároveň musím podotknout, že spousta whisky fanoušků to chápe a ty lokální značky podporuje. Pokud to dělají transparentně, tak skutečně hodně i doporučují a jsou na ně náležitě hrdí. Takže já si myslím, že se jednou opět dočkáme nějaké filmové adaptace, kde bude se pít česká whisky. Až bude další Major Meissner. Ano. Whisky a investice, nebo alkohol a investice. Dává to smysl, nebo je lepší si koupit zlato, nebo ty peníze dát pod polštář? Co doporučuje Zdeněk Kortyš? To je moje další práce. Já pracuji jako nákupčí pro investiční fond do vína a do whisky. A jednoznačně bych doporučil whisky, protože index whisky a investiční lahví za poslední 10 let stoupl o 583%. Takže to zlato ani platina ti neudělá. A minimálně to má jednu věc, že když se rozhodneš si tu svoji investici užít, tak si uděláš prostě pěkný večer. To je pravda, bitcoinu se moc nenajím. Toho se moc nenapiješ, nakousneš si do toho. Vy, Naďo, pijete whisky, nebo jste se zatím k tomu nepropila? Já vám řeknu, já mám specialitu, já jsem se v 33 letech stala alergická na alkohol. Začalo to nejprve vínem, po nějaké premiéře s sebou chlo šampáňo, já jsem natekla, honila jsem. Říkala jsem si, já se snad udusím, jako vnitřně. Potom jsem přestala to pít a splasklo to. No a potom jsem zjišťovala, že nemůžu vína, že nemohu ani pivo, nic přírodního. No tak nic, no tak jsem se musela smířit, že jsem napila. A najednou po nějaké době mi někdo nabídl právě whisky. A zjistila jsem, že úplně čistá, kvalitní whisky, nebo i slivovice, tak ta nemohu toho vypít mnoho, já, tak jako 2 panáčky, tak nejvíc. Ale že to mi chutná, takže whisky, ano. Jele, to jsme rádi. Ano. Když bys měl dát tip, takový ten poměr výkon cena, jo? Jako dělám doma oslavu, chci říct, nebudeme pít ten rum jako vždycky, dáme si něco lepšího a jdu potom hypermarketu a nakupu, tak... Na co bych se měl dívat, nebo podle čeho bych se měl rozhodnout? Pokud třeba prostě vím jenom whisky, tak pak, když už trošku piju, tak vím, co mi chutná, co ne, ale takový ten poměr výkon cena, nebo dárek někomu vybírám, že jo? U whisky je jedna výborná věc, a jak jsem už říkal, ta legislativa. Takže u whisky, když máte číslovku, tak to znamená stáří ten nejmladší složky. U rumu je to přesně naopak, tam máte napsáno 17, 20, 23, a to stáříte nejstarší složky v tom blendu, abyste ani ještě nevíte, kolik jí tam je, že jo, té složky. Když to u whisky, když budete mít 12-letou, bude to skotská, tak víte, že nejmladší kapka má 12 let, zrála v dubovém sudu na území Skotska, a takže pokud se podíváte na nějakou tak konkrétní... Tak nám to tady všechno padá. Jsme venku, krásný prostředí. Tak určitě ta číslovka tam má velký význam, takže pokud vezmete 12-letou skotskou, irskou, tak nestoupnete vedle. Ale zároveň i pokud tam nebude číslovka, tak ta whisky stárnula minimálně 3 roky a i ty whisky bez udání stáří, takzvaný no age statement, mají svoji kvalitu, protože ty firmy jako Jameson jsou tady 200 let, takže si nemůžou dovolit vydat špatný produkt na trh. Tak to já si myslím, že jsme udělali pěkný tip na závěr. Na Vánoce. Na Vánoce, ano, tipy na vánoční dárky. Já vám moc děkuju, že jste přijali mé pozvání.
Děkuji, že jste tady s náma strávili čas. Doufám, že se vám to líbilo. Bylo to příjemné, zajímavé, poučné. A někdy příště, za pár let, se budu těšit na shledanou. Dámy a pánové, to byl druhý díl naší talk show s nadhledem. Mějte nadhled, zachovejte nám přízeň a pěkný sluný den.